mi ukáže 5, tak mizím pryč a všechno to opadne a... Hrabaček v autě bez rádia a to je to ono, s čím vám bije srdce. Startujeme, tak to je nádherný, to se nedá ani vůbec jakože popsat, tak super pocit. Martin je dobrý řidič a zachází s autem perfektně, tak...